Takže nazdárek lidi, tady Dudlák a chci vás přivítat na našem streamu ze hry Harry Potter a... Co to kecám? Z hry Hogwarts Legacy a tohle je pokračování, už čtvrtý díl, pokud si já dneska mluvím fakt samý blbosti. Je to pokračování, je to už asi čtvrtý díl z této mojí nové série a já doufám, že se vám tato série líbí. Budu moc rád, když zanecháte like, odběr, komentář nebo jakkoliv vyjádříte svůj vlastně postoj vůči mě. Budu taky moc rád, když se podíváte na můj Facebook Dudlákův Herní Koutek, kde se občas snažím sepisovat nějakou tu hru, která je v beta nebo alfa testu, kde budete mít šanci se do této hry třeba dostat, když budete mít štěstí, vyzkoušet si a třeba i na vývojářům napsat váš názor. Taky budu moc rád, když tam to nějakým způsobem dáte najevo, že se vám třeba hra líbila, že to je dobrý nápad nebo něco podobného. Když mi napíšete třeba i vaše zkušenosti, třeba nějaký screen, když mi pošlete, tak ho můžu zveřejnit a všechno okolo tohohle toho. Tak já to asi nebudu dlouho okecávat, protože my jsme se dostali do skleníku a tyto velké kytičky. Protego! Lumos. Já jsem chtěl Lumos. A to je hodně velký tam. Sežerem tě. Všechno tady sežerem. Všechno se mi hodí. Jsem rád, že to na mě nějakým způsobem neútočí. A co se tady? Velkýho? Stmívací klouk. To chci hrozně vidět, jak to vypadá. Inventář? Ne inventář. Žír. Rukavice jsme konečně dostali. O, velká ofenziv, to se mi líbí a ty si klidně i nechám. A tady jsem dostal velká ofenziv. A jak to vypadá? Tohle jako Twilight Cloak, jako vážně? Stmívací klouk? Ne. Je sice dobrý, ale já chci, aby vypadal jinak. Já chci, aby vypadal jako tohle, protože se mi to opravdu líbí. Nicméně mám povolené i dropy, takže kdo bude na mě koukat vlastně při streamu, bude získávat různé ocenění do hry Hogwarts Legacy, takže pokud máte zájem, je to tady pro vás. Co tady zase cinklo? Jsou dveře! Velký skleník. Počka, to jsem si celý neprošel úplně. To si chci jako úplně projít. Ten spodek jsem si prošel. Tady další česta. Ano. Méně. Tam tím směrem cinká ještě něco jiného. Tady nahoře už nic není. Takže tato část skleníku je hotová. Co tato část? Budeme nejdřív nahoru se podívat. A ono je to tady zase nějaký Revelio. A něco mi tu cinká mi tady něco asi dole. A tady přede mnou, těsně přede mnou, teď jsem se to nevšiml. Ještě něco někde? Tady nic, dobře. To vede tady celou dobu, já jsem si ani nevšiml. Tak, tady jsme u toho velkého. Tam vlastně bychom mohli projít. Tam něco je? Nevím. Revelio. A, slyším tady nějaký cinkání. Já tady slyším cinkání, vůbec nevím kde. Tam něco leží. Tady pode mnou je nějak... Můžu se potopit? Nemůžu, tady jsou...
Na co by se potápěl, když jsou tady jako schody. Revelio. Ne, ona to je tahle... Incendio. Na vokoti takhle. Nic dobrý. Takže srdce určitě... Viděl jsem tam něco plavat, nebo se mi to zdá? Že se mi to zdálo? Asi se mi to zdálo. Doufám, že se mi to jenom zdálo. Já mám rád takovýhle objevování. Chce to na hrozně dlouho. Tam někdo mluví. A to se mi nelíbí, že tady někdo mluví. A, jdem si tady zase naškubat. Ještě kytičky naškubat. Pojď, vem to. Revelio. Nevezmeš, jo? Srabe. Počkat. Doufám, že něj nezakleje. Vy jste tady mluvila, tak dobrý. Asi tady můžu být. Zatím nic neříkala. A tam je to všechno za to, tak, správně. A tadyhle nahoře budete něco nahoře. Tam je nějaký báč. Zase nějaký brejle. Proč mi tady všichni podskakujete nějaký brejle? Tak dobrý, to mám hotový a mám to celý hotový. A to jsem tam nemohl jako normálně hlavním vchodem, jako normální. Zase nějaký cinkání. Nevím, kašlu na to. Počkej, já už jsem zase v Bradavicích? Oni jsou Bradavice jako přímo napojení na... Ježiši Kriste. Aha, pojď sem, toho. Ne, sem nedostanu. Sakra. Tady už jsem byl. Ano, to jsem otevíral, tady už jsem byl. Furt běhám sem a tam. Proč to nejsou žádní studenti? Proč mám takový pocit, že je jako večer, půlnoc a takovýhle věci a já bych se vůbec neměl, toulat jako venku? Měl bych být třeba na pokoji nebo něco? I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. No o tom vím, tam nahoře, já o něm vím, ale já nevím, co s tím udělat. A ano, měl jsem pravdu, je noc. Nebo noc, je večer. Have you found anything to, prove my bravery yet? Hello, Duncan. I have the proof you wanted. That's one leaf. Must have been a giant venomous tentacula. It's even more than I expected. I knew you were the one to ask. I appreciate you getting it for me. Of course. I hope this helps you prove yourself. This is sure to put an end to Puffskein Dunkeen for good when I show everyone in the common room tonight. This'll show Everett how ridiculous that nickname was. Thank you again, and have a good day. I know I will. Thank you for all of your help. No more Puffskein Dunkeen for me. A jestli si dobře pamatuju, tak další questy jsou na dlouho. Mám 4 z 16 klíčů. A to je zatím moc jako nějak neřeším. Revelio. In trouble, are we? Been up to no good? Thought as much. Tak. Jdem pokračovat v základním ději, kdy máme najít figovou... Jo, já se musím teď zajít... Jo, teď musím za figem, profesor. Ale to bychom mohli klidně udělat rychlovkou. Ale tak se. Doufám.
Ale tak mi vždycky pomůže. Na takovéhle rychlé cestování. Ale zase nevyužiju tu možnost kouknout se na ty bradavice, vidět, jak to tam vypadá, projít si tu školu a obdivovat každý kout, každou kočku pohladit, na každou scenérii se podívat. Těším se, až tam bude ta scenérie s těma dvouma. Já jsem ji jednou viděl a hrozně jsem se smál. To bych vám hrozně chtěl ukázat. Protego! Neprotego. Ale fakt si myslím, že bych asi takhle jako večer úplně neměl běhat po té škole sám. Bez nikoho. Teď doslova není žádný student. Proč si myslím, že bych prostě v tuto hodinu tu neměl být? Tak asi there to you tak are. je. Nakonec tady budeme třeba i cestovat jakoby různě časem. Nicméně. Mám nový spell. Incendio! Nic, bez reakce. Careful now. Hello, sir. You'll be pleased to know that I worked on my defensive magic with Professor Heckard. So I hear. She tells me you've taken rather well to your new wand. You must continue to work with her and your other professors to improve your skills. That said, I don't wish to postpone our visit to the library any longer. So, shall we proceed? Fig, I have work for you. Come. Headmaster, I'm with a student and my schedule Your schedule will wait indefinitely, as will your student. I would think that after all the trouble you caused me with Osric, you'd be eager to make amends. My office, 5 minutes. Ředitel. That man is exasperating. Unfortunately, our trip to the restricted section will have to wait a bit longer. But, Professor... We have no choice. It would be unwise to provoke our illustrious headmaster further. I shall find you when I've completed whatever toils I must endure. No, tak jdem dál, no. Sebastian mentioned sneaking into the restricted section. Perhaps he'll have an idea. Sebastiana nemám rád. Ne ze Zmiozelu a mě ten člověk jako vůbec není příjemný. Hnusný student, myslí si o sobě, porazil jsem ho v duelu, hned na mě vyběh, že to je neskutečný a tak dále, tak dále. Prostě moc si o sobě myslí a to se mi... Jo, to je přesně on. Sebastian, there you are. I was hoping to see you. I was in the Three Broomsticks after the troll attack and saw what happened with Rookwood and Harlow. Not many students have Victor Rookwood's attention. What was that all about? I've never even met him. Perhaps he mistook me for another student. If you say so. I won't press you now, but you will have to tell me what's going on at some point. You might need me. So, why were you looking for me? I need to find something for Professor Fig, but it's in the restricted section of the library. He can't get it himself? He was called away by Black at the last moment. I suppose I could wait to get a note from him, but... You want to show some initiative. Precisely. You mentioned being clever enough not to get caught in the restricted section. And I am. Meet me outside the library tonight, and tell no one.
What will happen if we're caught in the restricted section? Důležitý je se Detention, no doubt. získáte vždycky But a spoustu word of informací. caution or two will help. For one, avoid Peeves, the poltergeist. Aside from wanton destruction of property, he loves nothing more than telling on the likes of us. How concerned should I be about the librarian? Madam Scribner doesn't take kindly to clandestine activities taking place amongst her precious books, so do all that you can to avoid her. She and I have had our entanglements, but I can hold my own against her. You may not be so lucky. Thank you, Sebastian. I'll meet you later. To jak vy si zatím užíváte tu hru? Jako já jsem z ní fakt jako nadšenej a užívám si vlastně každým douškem. Perfekti. See there? That's the door we need to reach. And those annoying prefects would love nothing more than to rat on us to Scribner, so don't let them see us. Understood? I can be sneaky. Let's go. Hold on now. There's a spell you should know. The Disillusionment Charm. Good for getting places you're not supposed to be. Cast it and you'll appear as little more than a trick of the light, just as long as you keep your distance and stay quiet. You mean I'll actually be able to turn invisible? Something like that. It's not as foolproof as a cloak, but those are expensive. And spells are free. Give it a try. Tak a záleží, jestli... Jo, to vlastně... Asi nic nebudeme upravovat. Asi nebudeme nic zapalovat. Lumos si tu pro jistotu nechá. Perfekt. Silent as a grave. Dobrý, chápu. Ne. Jak dlouho takhle můžu zůstat? Dokud mě asi někdo neobjeví. Dobrá, teď. Jsem čekal, jako, že nějakým způsobem budu potřebovat jako vylákat. Ne, sakra. Chytli mě. Najednou z něčeho nic si mě všimli. Tak, takhle se to dělá. A jsem v knihovně. Blast! The librarian's still here. Quick, behind the bookcase. Aha, tak ten tady. Trošičku. Damn. You told me the librarian would be gone by now. I said usually, but it'll still be all right. Do you see her desk behind me? The key is in the drawer of that desk. Now, here's what we're going to do. I'll create a distraction to draw her away. You focus on getting the key.
I'll meet you outside of the restricted section. You distract. Nebudem to asi I said prodlužovat, I'd je get jasný, you proč in, and I potřebujeme always klíč. keep my word. Trust me. Jako... Měl si nějak vylákat. Jo, přesně takhle nějak. Is someone there? Is that you, Peeves? The key. Here it is. Nic jiného to není. Sneaky, sneaky. That wasn't so difficult after all. Now to find that book. We must remain Revelio. Oh, that one's charmed to look more useful than it is. It's fooled me twice. Never judge a tome by its cover, I say. Musíme být potichu, aby na nás nemohli. Leviosa. Ne, to jsem nechtěl. Já chci... Revelio. Tady nic není. Jdem. Asi nemá cenu používat. Aha, jasně, chápu. Jo, jasný. Takže já můžu. Don't let her see you. Jo, to je duch totiž. Aha. To je velice chytré to. Leviosa. Ne, blbec. Revelio. Dáme se dá za to prčit. Should be in the clear now. No need for us to be skulking about. Ona se mě málem všimla. So what is it you've been looking for? I'm looking for a cure to help my twin sister, Anne, so that she can return to Hogwarts. Because Merlin knows everyone else has given up. Why do you think you'll find a cure in the restricted section? Does the Hogwarts matron have nothing that can help Anne? No! We've tried everyone from Nurse Blaney to St. Mungo's. But I can research on my own. No need to concern yourself with that right now. Let's focus on what you're after. Which is what, precisely? I'll know it when I see it. Jo, přesně jsem You're being awfully cryptic. Revelio. Ty zůstala furt nahoře. Jsou dvě? O ty druhý jsem nevěděl. Secrets of the darkest arts. I'm impressed. No a s tím já fakt nevím ještě, co s tím dělat. Ta ruka! Teď mi projel trošičku mráz po zádech. Fuj, takhle. Revelio. I'll be quiet. Levioso. Tak. Tady nikdo není.
Pára. Zkusíme to taky udělat takhle. Who have we here? To je tenhle ten Fellow and his new little friend. Out exploring where they shouldn't be. Naughty, naughty, you'll get caughty. Peeves, don't I'm going to tell, I'm going to tell, I'm going to tell. Oh, blasted Peeves! I've got to stop him, or at least get to the librarian with a good excuse for all of this. Wait, I don't want you getting into trouble for me. I have a way with the faculty when it comes to disciplinary matters. Besides, I like having friends who are in my debt. Now go. Good luck in your search. Now, where has that damned poltergeist got to? I know just the spell to repair this armor. Revelio. Preparo. Budeme se pomalinku sníkovat. Revelio. No, žádný enemáky tu nevidím. Nicméně, vyzkoušíme si takhle. Takhle jsem nechtěl, já jsem chtěl tadyhle nahoru. Nedá se to zapálit. Dobře. Of course, traces of ancient magic. Revelio. There must be more to this room. Jistě si nejdřív vezmu tohleto. That's it. Že mě to zase někam přenese. Revelio. Pak se podíváme, co to všechno je. Where might this lead? No, jsem zvědavý čím dál tím víc a víc. No to už vím, že Revelio. Accio. Levioso. Ah, I need to wake up that rune over there. Incendio. Jak to můžu probudit? Myslím, že do toho několikrát střelím. Dobře. To je logický. Nicméně, asi bych se možná mohl připravit na to, že budu potřebovat bojovat, což mi zatím takhle stačí. Not surprising. Guards at the ready. To je moje Levioso. Incendio. Protego. Stupid. Levioso.
Aha. Jasný. Jasně. Revelio. Protego. Levioso. Accio. Levioso. Accio. Tohle se chci dostat tamhle k té bedě. Chci tam. Incendio. Tam chci. Levioso. Nic. Tak možná později. No, bo si spadnou ty. Počkej, on se to zase zalezí. What the hell? Já doufám, že se tu budu vracet. Chci tu bednu. This must be the way forward, but to where? Možná jsem je mohl použít na to, abych je hodil. Směrem tam. Jo, takhle. No tak to je hustý. Já jsem myslel, že to je jakoby nějakým způsobem. Já chci zpátky. Já si tam pro tu čestu prostě dojdu, já ji totiž chci. Incendio. Ne, incendio, počkej, co kdybych měl použít Lumos? Lumos. Já tady nic nevidím. Tím se nedá pohnout, s tím se nedá pohnout. Jo, s tím se asi nedá pohnout, protože tady na tom stály ty guardiani. Já si možná myslím, že tam dojdu asi až na konec. Ne! Dobrý, chápu tedy. Chápu teda dobře, že když udělám tohle, tak on mi udělá tohle. A pak se to vrátí zpátky. Ale nevím, jestli samo, ale samo se to asi nevrátí, takže to musím vrátit zpátky sám já. Nearly there. Best keep my wits about me. Accio.
Nicméně moc rád bych se chtěl dostat tamhle. Tam je taky cesta. Já ji chci. A nebudu se tím dostat. Jej, další guardiani. Víc guardianů. Levioso. Accio. A to nestih. Protego. A ještě mě vyhodí ven. No tak to je. Levioso. Accio. Tak, nicméně, abych si dal. Levioso. A on ještě nebude. Accio. Protego. Stupid. Accio. Ne, špatná kombinace. Stupid. Utíkej, utíkej, utíkej. Protego. Stupid. Stupid. Levioso. Já ty zdravím, Khalil. To je dobrý vědět, když je hodíš přes okraj, tak to končí s nima. No, teď jsem dostal hrozně přes párek, protože já se musím naučit používat, až konečně nemám otevřenou tu druhou část. Což znamená, tohle budu potřebovat určitě tohleto, tohle asi potřebovat nebudu, protože to si vezmu Lumos a vezmu si tak. Aha, já už jsem na konci. It is a book after all. Revelio. Jinak co, Khalil? Jak se ti líbí Hogwarts Legacy? Jakou na tuto hru máš názor? A druhá věc, těší se, až si ji zahraješ? Je další myslánka? To a nevadí ti, že vidíš takhle jako část toho příběhu? Nekazí ti to potom třeba ten příběh? My jsme se totiž včera se Šokem bavili o tom. Já teda možná radši nebudu chvilku mluvit, aby jsme věděli, o co tam jde. To budou asi mudlové. A nemají vodu. Jo, takhle ty mě jenom posloucháš. Hele, Valhalu mám dohranou, takže ten super příběh, mi se to líbilo, mám to teda bez datadisku. Já vím, že na Valhalu tam byl, nebo aspoň si pamatuju, vlastně upgrade, nebo upgrade. Nebudou to brát na více. Počkej, nebudou tohleto náhodou ty 4 zakladatele? No asi určitě budou. Na Valhalu byl upgrade ohledně těch nájezdů. Že si mohla pořádat nájezdy a čím častěji si tam jezdila, tak tím větší obrany ta daná lokace měla. A tam jsem někde skončil a vím, že potom byl jakoby datadisk, nebo nevím jestli datadisk, v podobě druidů, že tam byl nějaký příběh ohledně druidů a ten jsem třeba jako neměl, protože jsem si nekupoval žádný ten datadisk. Ale bylo to dost zajímavý, je možný, že tam toho je mnohem víc. To vůbec nemluví. You wanted to see me? Headmistress Fitzgerald, Professor Rackham. Miss Isadora Morganach, welcome. Professor Rookwood, Professor Bakar. We understand that you are adjusting well to life at Hogwarts. I am. I am glad. Especially in light of your unusual situation, starting as a 5th year.
As it happens, I was also admitted to Hogwarts as a 5th year. I've never heard of another like us. Miss Morganock, when we spoke yesterday after class, you asked about the beautiful swirls you saw years ago when we visited your hamlet. I recognized you all immediately. I cannot thank you enough for what you did. We were glad to help. And yes, I did see swirls of magic everywhere that day. My father insists it was my imagination running wild, but it was certainly real to me. It was not your imagination. Percival, Professor Rackham can see them too. But we've never known of another who could. I don't understand. What are they? The whispers or traces that appear when a particular form of ancient magic is wielded. Ancient magic? Few are capable of wielding it. Hogwarts itself is a stronghold of ancient magic. So if I can see traces of ancient magic, does that mean I can wield it too? With the proper training. But let us not get ahead of ourselves, Miss Morganock. Before I can train you to wield such magic, you must first master all that Hogwarts has to offer. A magic this powerful can do great harm in the wrong hands. It must be wielded by a select few. As such, we ask that you not speak to anyone about what we have discussed here today. Ten úšklebek se mi líbil, ta bude zlá. Já musím dneska jít spát dřív. Včera jsem nahrával to a nahrával na YouTube až do pozdních hodinách. Mě to nenapadlo to tam nahodit dřív, ale nakonec se podařilo. A já jsem si... On mě zradil. Sneaking in the restricted section again! I had thought we were through with this mischief. Clearly detentions are insufficient. I'm afraid I must take this to the headmaster. But that being said, Peeves informs me that you didn't come alone tonight. If someone has coerced you, I would have you tell me. You're a bright boy. Don't waste this. There was nobody else. I came alone. Oh, Sebastian. What will your uncle say? Já jsem čekal, že mě práskne. No, co dál? Kde je východ? Tady jsou vlastně východ. Pořád tu nikdo není. Je divný být v Bradavicích, kde není nikdy žádný student. Nicméně očividně všechno je rozsvícené, takže prostě všude je noc. A v tuto chvíli, abych asi prostě směl být na ubikacích a neběhat po Bradavicích. Teď po těch chodbách běhám už asi po 12. Začíná to být takový monotónní. Mohl jsem letět letaxem, to jsem mohl. Tak zjistíme, na co jsme přišli. Jo, takhle, aha. Já jsem se tady postavil, abych počkal. Jo, protože ono bude se něco možná puštěný jako
Aha, to bylo jasný. You cannot be serious. Goblins working with Rookwood makes no sense. It is rather unorthodox, to say the least. Unorthodox? It's inconceivable. It's... Ah, Fig. You have a visitor. Já už jsem nějakou delší dobu, ale v pohodě. V pohodě, pane profesore. Sir, I was able to search the restricted section while you were with Professor Black. Jasně, říkej to předtím, před... ředitelem. Ten tam je ani nezavřel dveře a byl jsem v sekci s omezeným přístupem, kam vůbec nemám přístup. Byl jsem tam v noci, kdy jsem tam být neměl a vůbec nikdo o tom neví. Dobrý den, pane řediteli. What? That's... Wait. You accessed the restricted section? But how? Thinking on it, perhaps it's best you spare me the details. Fair enough. In fact, the book was below the restricted section as it appeared on the map. I want to hear everything. First, let's have a look. Oh dear. Some of these pages seem to be missing. It appears someone has got to the book before us. Still, I will need time to study what remains. Perhaps we can still salvage something useful, though it may take some time. I wonder why it was here, below Hogwarts. I think I know, sir. I saw 2 more memories where I found the book. Another pensive. Godric's heart. The man we saw before, Percival Rackham, was a professor here. The first memory showed him and 3 other professors using ancient magic to restore a hamlet from a drought. Miriam was right. And the second memory? They were talking to a student who started as a 5th year, like I did. She could see traces of magic too. Why those memories? Perhaps this book will explain. Now I have to take it with me to London. The headmaster has insisted that I speak directly to the minister about George's death. What will you tell them about Mr. Osric's death? I don't know how much I dare say. George tried to convince the ministry about Ranrock, but to no avail. My instinct is to follow the path we are on for the moment and keep the details to ourselves until we know more. I understand. I'll see what I can learn about the missing pages while you're gone. Good. Don't neglect your studies. Your wand work is improving by the day. But you'll want to pay attention in herbology and potions. There's more to magic than spellcasting. Plenty to keep me occupied while you're gone. You've done exceptionally well. I look forward to seeing all that you've accomplished when I return. And don't neglect your friends. You may be surprised by how much you can learn from them as well. Prý to vytváření těch lektvarů je takový ne jako odfláknutý, ale že to není žádná minihra, že prostě jen přijdete ke kotlíku a dáte ingredience, které se za nějakou dobu prostě uvaří. Nic jiného to prý. Což... A zase nějaký e-mail. It's time to prove your dueling mettle and see if we've a new school champion. Meet me at the usual place for the final round of crossed wands. Also, the training dummy is still available. Meet me in Lower Hogsfield as soon as possible. I would like to talk to you about Rookwood and Harlow, and it might be best to do so outside of the castle. Zase tady někdo po mně touží. Professor Fig and Weasley have asked that I teach you an additional defensive spell.
Please complete the assignments I have given you, and then proceed to see me in my classroom. Zas po mně někdo něco chce. To mi to zkrátka neumíte dát, nebo co? A mám vlastně nový. Nemám. Úroveň 14. Kolik já mám vůbec? Úroveň 13. No to jsem zvědavý, co to potom bude. A dál nic nového, tady nějaký úbor. 18, pojďme do defenze. A to nevypadá špatně, to si klidně nechám. A nová část hůlky a je to... Hnus. Nechám si svůj černý kořínek. Jasně, to jsou ty tokeny. Exploration quest, tady nic, tohle. Nějakou kápi. Získali jsme nějakou kápi. Jo, noví animáci. Ty nebyly tak hrozný. Jen se musím trošičku víc naučit ten kombat, což zas takový problém nebude. Až se mi trošičku otevřou nový možnosti spelů, kdy si udělám nějakou záložku a nějakou záložku budu mít na... Ježiš, takovejch. Tak jedem sidequesty. Trošku to si chvíli nezrychlíme. Třeba cestou potkám nějaký lidi, kteří mě budou chtít pomoct. A kdybych se furt právě přemístěval letaxem, tak takovýhle lidi nepotkám, nebudu mít sidequesty, nebudu silný jak silnice. Navíc nebudu moc potkávat třeba ty klíčky, které budu moc získávat. A spoustu věcí, takže já si myslím, že letax, ano, budu ho používat. Ale ne pořád a zatím prostě objevuju. Objevuje se zkrátka postupně a pomalu. Vidíte, třeba kdybych letěl letaxem, tak nemám tady tu dračí fontánu. A tady furt nevím, co s tím letím. Ale to zjistím. A tamhle si nic neví. Tak. Jdem znova do fajtícího klubu, kde se naučíme spoustu novýho. A já si tím pádem musím trošičku změnit vybavení spelů. Protože to si nechám a budu chtít tohle a Lumos mi vlastně k ničemu nebo něco takového, tak si tam dáme tohle. Jen tak. Dobré. Hello, I like practice training dummy. Dáme si training dummies. Hello, Lucan. I'd like to practice with the training dummy. Excellent idea. This time will be a bit more of a challenge. Ready? That'd be brilliant. Přece to neuděláme jako na poprvé, když jsem nejdřív šel challenge a potom teprve jsem se učil komba. Dobře, že celý jsem zvládnul. Yes, sir. Co znamená? Accio, Incendio, Levioso. Nicely done. To nevím, jestli je úplně jako super combo tohle. Cast Levioso and Perfect, jasně. Levioso. Accio. Incendio. Jo, tohle to by mohlo být dobrý combo. Accio. Incendio. Levioso. Accio. Incendio.
takový docela dlouhý kombo, ale celkem ty spely se dají jako nějakým způsobem řetězit. I'd hate to face you in a duel. Ale bude to dobrý. Thanks, Lucan. You've been a great help. Oh, stop. Don't make me blush. Seriously, well done. Training dummies will think twice before challenging you again. Plus, you'll be even more formidable in crossed wands. Other duelists had better beware. No, půjdeme na ně. Hello. Hello, Lucan. Is the final round of crossed wands ready? Big match today. It all comes down to this. The moment that we find out if your training and dedication is enough to win it all. Ready for a shot at glory? Absolutely. I certainly am. Doufám, že tam bude třeba jeden člověk a to bude v pohodě. A kdo bude se mnou? No, yes, asi... Natty. Natty bude se mnou. Started. Toho druhému nevěřím. I když on mě teďko nenapráskal v té knihovně. We can make this a real victory. Oni jsou 4? To si děláte srandu. Nezdá se vám to jako... Ne. Auč. Akio. Akio. Incendio. Levioso. Accio. Incendio. Protego. Stupefy. Levioso. Accio. Incendio. Expelliarm. There goes my way. Stupefy. Levioso. Accio. Incendio. Protego. Stupefy. Já jim všem dám asi tu dřív. Levioso. Accio. Dobrý, to byla další. Levioso. Ale no tak. Levioso. Ne. Accio. Protego. Incendio. Stupefy. Stupefy. Accio. Incendio. Levioso. Stupefy. Levioso. Stupefy. Tak. Levioso. Jsem se zbavil všech ostatních. Accio. Incendio. No, chvilku by to trvalo, musel jsem použít asi 3 heal poučny, ale šlo to. Musím se tohleto zkrátka naučit prostě nějakým způsobem fungovat různýma prstama, ale půjde to. It was mostly luck, that's all. Please, you wouldn't have got this far on luck alone. Now, to the victor goes the prize! And so it is my great honor to present you with this simple yet elegant token of supreme dueling accomplishment. Thank you. It's been an honor. You earned it. You are a duelist to be reckoned with. Now that we've definitively crowned the tournament winner, I suppose I should get back to my schoolwork. Wonder how my herbology plants are doing. I haven't tended them in ages. A to je jako konec, ty už se sem jako nevrátíš nikdy? Never? No nic, jdem se podívat na nějaký další sidequesty. Ty nic. Ty dělám and avoid enemy attacks by judge rolls. Aha, dobře. To jsem si nějak nevšiml, že po mně chce, abych dodge rolloval, ale OK. OK.
To se naučíme. Tím pádem jdeme na nějakou další hodinu. Jdem na herbology a nebo... Nevím. Jdem na ty, na bylinky. To bude určitě zajímavější, zábavnější. Vždycky se na to nachytám. Vím, že s tím nic neudělám, ale vždycky se tam podívám a přemýšlím o tím, co můžu udělat. Zatím zajímavé, že chodím pořád stejnýma vlastně uličkama, což zase jako na jednu stranu jako je to dobrý, já se to aspoň jakoby naučím, když tam tady budu furt chodit, ale že zatím jako těch jakoby různých míst jsem moc nepotkal. I'd like to retire to Hogsmeade one day. V zahradách už jsem přece byl jednou. V noci, kdy tam asi neměl být nikdo jiný. A profesorka mě nechala úplně v klidu. What? Is she growing Punja's onion again? Good morning, Professor Garlick. How wonderful it is to see you again, Lenora dear. Oh, here. You'll need these for today's class. A little treat for your auntie. Ah, hello. Class, please welcome the newest rose in our garden. Tak to bych se cítil hrozně trapně. We do look forward to growing together. Přivítejte novou růži této zahradě a tam jsme ty lepky, smrt, prostě dým, krásná růže. And excitement, but the most important thing cultivated in herbology is knowledge. The prudent herbologist is no more afraid of the venomous tentacular than the bouncing bulb. Now then, today we will be acquainting ourselves with the mellifluous tuber known as the mandrake root. Mandragora! To už jsem taky viděl. Užijte si to, jestli jste to neviděli. Make our fibrous friends a bit more comfortable, shall we? First, let's protect our ears. Now, everyone, grip their mandrake by the tendrils and give it a firm tug. Quickly, place your mandrake in the new pot and pat down the soil. The soil should envelop the root like a warm, dirty blanket, putting the mandrake right at ease. Reparo! I'm very sorry about that. Yours was a bit mature, I'm afraid. All right then, off you go. Splendid work, everyone. Now, for our next task, we'll be planting dittany at our potting tables. You can all get started. I wonder if hippogriffs like knotgrass. Yes, Professor. Firstly, well done with your mandrake. They can be rather difficult to get a grasp of.
Actually, I enjoyed it. I couldn't help but catch your enthusiasm. How kind of you. It seems you're already taking to herbology like a mandrake to fresh soil. Now, as I mentioned, next we'll be planting dittany. Let us find you some seeds. I already have some, Professor. Pick them up in Hogsmeade. You visited the Magic Neep. Wonderful. A prepared student is bound to bloom. I've arranged for you to have your own potting table here in the classroom. Wasn't easy to spare one on such late notice. Plant the seeds there now, and you can return to harvest them later. Even with soil, sunlight, and a bit of magic, they will take time to grow. Let's see how to balance my star thistle arrangement. Niffler's fancy. Dittany's restorative properties make it a vital ingredient in the Wiggenweld potion, as you all should know from Professor Sharp's class. Za 10 minut. No, okay. Well done! Once it can be harvested, your dittany will be ready to use in Wiggenweld potion. I'll let Professor Sharp tell you about that. Now, what say we branch out? Introduce you to a different sort of flora, the Chinese chomping cabbage. You'll find that some plants are better suited to uses outside of a cauldron. The cabbages do get testy without something to chew. Fortunately, I have a dummy for them to gnaw on. Be a dear and let them have a good chomping. Yes, Professor. They're in the other greenhouse. It's just at the end of the footbridge leading out of this room. Your classmate, Mr. Pruitt, has kindly offered to accompany you. Come back and see me when you're finished. Oh, and mind your fingers. They do bite. Když jsem otrhal už minule. Hello. Saw you on your way to Hogsmeade the other day. Nice to meet you. I'm Leander. Super. I'll be showing you the Chinese chomping. Nice work in Defense Against the Dark Arts, by the way. Dobrý. Excuse me? Nemusíš... Co? Your duel with Sebastian. And he's Proč good. mě sleduje? Thinks he's really good. But you outright slaughtered him. It was brilliant. Oh. Well, thank you. I nearly put Sebastian in his place myself. I mean, Proč mě sleduje? Here Já we nechci, are. abys mě sledoval. Home of the Chinese chomping cabbage. Go on. Now, see that dummy? Just toss the cabbages at it, and they'll do the rest. Co bych tady měl dělat s panákem? Jo, já počkat. Já. Holta. Menu, Chinese, ne. Tohle. Tak. That is against two. Look at that. Well, chomp anything they can get their mouths on. No tak Mum to je planted some in hustý her garden tohleto. last year to keep the gnomes out. Did save her the denoming, but they left her honking daffodils in tatters. No tak to je hodně. Vicious little bastards, aren't they? Já budu mít My tyhle kind of rostlíky plants, tak hrozně not like rád. stupid booba tubers and bouncing bulbs. The kind of plants that have your back in a fight. Not saying you can't go it alone, but, well, imagine that wasn't a dummy. Just because those cabbages will chomp on a dummy doesn't mean they do the same on, say, a goblin. It's chaos out there. Trolls in Hogsmeade and such. You can't be above throwing a cruciferous vegetable if necessary. Dogweed and deathcap has more of them, if you're keen. Other plants too. Ones your parents wouldn't plant in the garden. You get the idea. Anyway, we probably ought to head back to class. Take your time. I'll see you back in class. No tak to je super tohleto jako. S tímhletím si budu hodně hrát. And with that helpful reminder as to why we should always wear our dragonhide gloves, I shall end our lesson here. Terribly sorry, Mr. Clopton. I tended to the Chinese chomping cabbages, Professor. Remarkable plants, aren't they? I hope they weren't too much trouble. Oh, don't see any bite marks or missing digits. And good, as you do seem to be quite green-fingered. Oh, I'm eager to see your skill in the soil continue to blossom. Magical plants have so much to offer.
I'm eager to learn more. I'm glad. Herbology is a bounteous subject. Tend to your garden, and it will tend to you. Well, I suppose that's everything. Do come by for a chat sometime. I so enjoy checking in with my new students. No tak s těma Chinese chopping cabbage si budu asi hodně hrát. Shot a cit, to je možná ještě trošičku lepší. No to, co je tohle? To je na jednom z těch obrázků. No to už a mám úroveň 14. Ne, já jsem tě nechtěl vyhodit. Ne, pojď zpátky, pojď zpátky. Ne, já tě nechtěl vyhodit. Sakra. Tam přišel o jeden salát. Kousací salát. To jsem nechtěl, já jsem chtěl v inventory. Tak, tady konečně si můžu změnit tohle. Na lepší offense. Vypadají hrozně, ale klidně si je nechám. A ještě jiný rukavičky tady mám. Počkat. Ne, to je jenom jak vypadají. Tak, jak vypadají ty lepší rukavičky. Co tu máme? Jo, to jsou u tříko... No to si klidně nechám tohle. To si nechám tyhle, ty vypadají dobře. Sice to je jenom miniaturní detail, ale to půjde. Tak. A co mi teda jdeme jako další Potion Class. Ano, Potion Class, jasně. No tam se těším. Co moje zahrádka? 5, nebudu tady stát 5 minut. To ať se na mě hra nezlobí, ale nebudu. My se tady proběhnout školu, třeba najdeme něco, co jsme ještě neobjevili, co jsme třeba jenom přešli, jenom oběhli a nezaslechli. Všechno je možný. Shouldn't there be auras or someone from the ministry guarding the school after the incident in Hogsmeade? Revelio. Professor Black would never allow that. It would make him look completely incompetent, which he is. Slyším tu klíč. Za prvý je... Ne, to je klíč. To nebyla můra, to byl klíč. Pojď klíčku, ukaž mi, k jaký truhle pasuješ tady k tý. Tak, a tohle to musí být úplně přesně mistrovský. Yes. No, byl trošičku mimo, ale dobrý, dobře, berem. Berem. Tady si najdem, aha, to je horší. Já si tady jdu v klidu objevovat věci. Revelio. Tady jsem ještě nebyl, aha, to je ale homora, dobře, tak to asi neotevřem. Protože, a jednou, že tohle ten spell ještě neumíme. A think. Takže nejdřív ze všeho se tady porozhlédnem jako nějaký psaní. Dobře, tady si otevřem bedínku, ale nic jiného tady asi už udělat nemůžu. A slyšel jsem tady nějaký cink. Revelio. Tamhle cink už ho vidím. Já ho přišel. A nějaký jiný cink? Heard you're defending Hogsmeade against trolls. You know, there is such a thing as trying too hard. Budeme se učit vytváření lektvaru.
Potions is one of the most challenging and hazardous subjects taught at this school. As 5th years, you will be required to reach new heights of both discipline and intellect. You will begin this term by brewing a Wiggenweld potion. Mr. Takar, can you tell us why this particular potion might come in handy? Yes, Professor Sharp. The Wiggenweld potion can be used to sterilize and even heal a variety of injuries. It can heal some injuries, but not all. Points for Ravenclaw. Before today's class is completed, each of you will have brewed a Wiggenweld potion of your own. You never know when you might need it. Please begin. Use a strong, even motion when crushing your ingredients. Please be meticulous when adding powder to your potions. One errant sneeze could be disastrous. Last one. Ne, že bych to chtěl trošku hanit, ale zdá se mi to chvíli lehce odflakne, ale trošičku odflakne. I see most of you have not forgotten how to stir. Not an easy potion to brew. Well done. And from what I hear of your recent exploits in Hogsmeade, you'd also do well to practice brewing the defensive Edurus potion. Professor Weasley had you acquire the recipe from J. Pippins, correct? Yes, sir. Good. For the moment, you can find the ingredients you need in my office. But in the future, you'll be expected to provide your own ingredients. Some can be harvested from the plants you grow in your herbology class, and rarer ones can be purchased. Others, however, may be harder to obtain, and will require you to be a bit more resourceful. Come and see me when you've finished brewing, and we'll see if it was skill or luck the first time around. Nope. My parents considered keeping me home from school this year after the rumors of a goblin rebellion. Did I hear Professor Sharp say that you have permission to go into his office? Yes, but why does that matter to you? Brilliant! And it matters because you can be a part of something truly creative. I'm Gareth, by the way. Gareth Weasley. Bit of a prodigy with potions, if I do say so myself. Pleasure to meet you. Wait, are you related to Professor Weasley? She's my aunt. Keeps too close an eye on me for comfort. Ugh. But she can't be everywhere. Listen, anyone with a troll-sized brain can brew an Edurus potion. I'm working on something that's certain to be spectacular. I'm just missing one tiny last ingredient that will add that extra spark. I suspect that's where I come in. You're as clever as I'd hoped. I simply need a single Fwooper feather. As you'll already be in Sharp's office with his permission, perhaps you could grab it for me. I don't know, Gareth. I don't want to get on Sharp's bad side. You won't. Fwooper feathers aren't that valuable. Sharp won't even miss it. No, mám to udělat, nemám to udělat. Bude mě profesor nesnášet. Very well. I'll bring you a Fwooper feather. Okay. Brilliant. Wait until you see what I'm brewing. Hurry back to me when you have the feather. Keep your potion. No hele, jako uvidíme, co s tím udělá. Když tak nebude profesor nesnášet. Here's the Fwooper feather you wanted. Brilliant! Thank you. This is going to take a moment to brew. You should get back to brewing your Edurus potion, and I'll tell you when this concoction's finished.
Proficiency and potions are two things that cannot be rushed. Have patience and be thorough. Jo. A takhle to vlastně vypadá celý. Prostě budeme tady jenom koukat na to, jak se to vlastně vaří. Nic přitom dělat nebudem, ani vlastně jako nemůžem a prostě čekáme, koukáme. Myslím si, že v tomhletom ohledu mohli být vývojáři trošičku kreativnější a vymyslet nějakou asi jako lepší minihru. Nemusela by být ani jakoby těžká, ale aspoň něco, nejenom tak jako koukat. Je to takový zvláštní. And now we add the mallow sweet, and that's odd. What's happening? Wait, it's not supposed to. Ah! Get it! Dragon tongue! Já věděl, že to bude taky nějaký. Well done, Gareth. What now, Mr. Weasley? Sorry, Professor. That'll be points from Gryffindor. Again. Mr. Weasley did not do this on his own. His accomplice will answer to me as well. Já budu zatloukat. I brewed an Adurus potion as you asked, Professor. I'm surprised you had the time. You seemed rather busy helping Mr. Weasley brew chaos. I'm not sure what you're talking about, Professor. You will not earn favor with me by failing to take responsibility for your actions. I suggest you heed my warning. As for the work you did today at your own cauldron, I will say you've done well. I confess I was skeptical, given the advanced nature of this class and the fact you're a new student. I'm glad I was able to meet your expectations. A rare occurrence. And you do well to remember that you're not a potions master quite yet. In addition to having a solid grasp of how to combine various ingredients, you should gain an understanding of the ingredients themselves. Pay particular attention in herbology. The plants you nurture there are often essential to the potions you brew here. Now, I recommend that you find a safe location in which to practice brewing. You cannot leave a hot cauldron simply anywhere. That'll be all. I think each of us has had enough excitement for one day. Class is dismissed. To je výroba poučnu, lektvaru. Jak říkám, jsem z toho trošičku zklamaný, protože myslím si, že v tomhletom ohledu šlo udělat trošičku víc. Jen tak, poštípíče. Štípíče. No, a co dál? Jo, já musím za tou, já musím za naty a klíče a tyhle ty blbosti. Já zkusím jen tak, z rychlosti, zkusit najít nějaký ten další goblin. Stone goblin. Gobblestone. Stone goblin. To si to trošku pletu. Uvidíme nějaký jiný a zkusíme tenhle. Teda doufám, že to bude jiný. Protože no to je furt ten stejný. Já fakt s ním nic aspoň ne... Třeba by ještě pomohlo jak nějaký push nebo něco. On prošel dveřma. Viděli jste ho? I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Nebo že bych tam dokázal jako vyskákat? No tam asi těžko. Luke and Brattleby must have nearly wet himself when you won every single crossed one's battle. Accio! A prostě tohle nefunguje. Accio nefunguje. To samý asi na tohle jsou nebude fungovat. Accio. Levioso! Leda. Co kdyby fungoval? No tohle. Kdyby fungoval Leviosa. Accio! Nic prostě. Nic nefunguje.
To je špatný tohleto. To je špatný. A já si myslím, že se tam fakt jako nikudy nedostanu. Tady žádný dveře nejsou. Nic, čím bych mohl... Cink? Tady na té straně jsem slyšel cink. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's já jsem to našel, ale jako ty nespolupracuješ. Já už jsem to našel, koukám na to, ale ty furt nic. Incendio! Accio! Levioso! Proč jsem dával dohromady, když to můžu se zničit? Nic, nechám to být. Co třeba? Accio! Nic prostě. Accio! Levioso! Incendio! Reparo! Nic prostě, s nima taky nic neudělal. Na takovou vzdálenost. Nicméně, já si myslím, že to je pro dnešek dost. Doufám, že se vám tohle díl líbil. Pokud ano, zadejte komentář, like, odběr a já se na vás budu těšit někdy příště. Zároveň bych vás rovnou poprosil, koukněte se na můj Facebook, Dudlákův Herní Koutek, a budu moc rád, když mi napíšete nějaký váš názor. To bude teda ode mě dneska všechno a s tím se mějte pěkně. Čus, čus!